Bude to jako překvapení, ale myslím si, že to bude teda velice pěkný. Chodíme na koncerty Filharmonie, tak chceme být překvapení, nevíme, co o toho čekat. Jsme na prvním a ještě chceme do těch dalších zahrad a uvidíme, co to bude, nevíme. Vážně, taky, ale nejsme, teda já nejsem nějaký velký znalec, teda chodíme na ty koncerty Filharmonie a nejsem nějaký takový úplně odborník nebo znalec. Já bych požádal, anebo bych přivítal Tomáše Vtípila, zdali by byl ochoten říci k tomu svému projektu pár slov a chtěl bych mu poděkovat za to, že se toho ujal. Děkuju. Je naprosto výborný, že jste se tady objevili, protože, jak jsem zjistil, tady dotazy mezi přáteli, kteří sem dorazili, tak průměrnému Brňákovi trvá přibližně 45 až 50 minut najít cestu a dorazit z hlavního nádraží na tento plácek. Shodou okolností to je přibližná stopáž té skladby. Takže berte svou cestu sem jako první půli. Tady tohle je pauza teďka, co probíhá. Koncert bude druhá půle. Stopáž je přibližná, protože nikdo přesně neví, co se bude dít. Počítá se s tím, že tady znějí různé zvuky, které se nedají ovládat. Ty se používají ke spouštění dalších zvuků a všichni hudebníci mají značnou míru svobody v tom, co budou provádět. Takže já sám nevím, jak to dopadne. Mám držte palce. Tak, schodí do toho. Tady krásný, no. To je hudební pavilon, který se nedá používat na hudbu. Ale aspoň v tom smyslu, v jakým pravděpodobně byl postavený, to znamená, že se tady měli hrát promenádní koncerty akustických těles. Tak jsme si vyzkoušeli, jestli to opravdu je tak, anebo se s tím dá něco dělat. Byl tady dotaz, pro koho to je určený. To je docela zajímavý. Já myslím, že pro toho, kdo to chce slyšet. Jo? Je taková pověst, že to, čemu se dost nepřesně říká soudobá hudba, takže je pro strašně elitní publikum. Jo, že to je pro pár lidí, kteří údajně tomu mají nějak rozumět. A zajímá je to díky jejich vytříbenému vkusu a podobně. A myslím, že to není pravda, že tady něco takového, že může poslouchat úplně každý a že tomu není potřeba žádná průprava nebo žádný informace, který by neměl úplně každý. Tomáš Vtípil právě ozvučil hudební pavilon v Brně. Hudební pavilon, který je zapomenutý, na místě, které všichni hledají a nikdo ho nemůže najít. A hledání, setkávání, scházení byla zřejmě tady ta revitalizace.
o hledání a potkávání německého a českého elementu v Brně, o zapomenuté spisovatelce i o zapomenutém místě. Konceptem nebo zadáním, představou, která byla naplněna, bylo právě tady toto. Bylo to, aby se na jednom místě, které přestalo plnit svoji funkci, které tu funkci už nemůže plnit, protože je tu hluk, protože je tu nepořádek, protože prostě už tady má být zahrada, už tady nemá být hudební pavilon, tak aby to místo se zase stalo hudebním pavilonem. A já jsem chtěl, aby to bylo určeno, nebo aby to místo revitalizoval někdo, kdo je s Brnem nějakým způsobem spjatý, kdo ale má konexe vlastně i k německé kultuře, někoho, kdo nabídne progresivní řešení, řekněme, s aktuálním zvukem, někoho, kdo bude vstupovat i vystupovat z akademické scény. A přesně proto to se mi jevil jako nejlepší Tomáš Vtípil. Spolupráci s Tomášem Vtípilem je sbor Láska opravdivá i zvyklý. Účinkovali jsme v loni v jeho skladbě Scattered Members, takže v tomto ohledu tento konceptuální přístup nebyl pro členy sboru ničím překvapivý. Tam je spíš důležitá určitá otevřenost, protože nelze říci, že ta skladba a účinkování v té skladbě bude probíhat tak nebo onak. Tam je důležité přistupovat k tomu s určitou otevřeností a nebál bych se říct, že také pokorou. Takže tam byla spíš velká očekávání neznámého a na toto si myslím, že ten sbor je velice vhodný. Am dunklen blauen Tag. Aus diesem Sterne strahlt die ganze Welt. Ich stürme, liebte ich noch mehr. Ich lieb dich. Z mého pohledu jako člověka, kterému bylo dáno chod té skladby, toho provedení určitým způsobem řídit, tak jsem měl pocit, že není úplně správné to sociologické hledisko, pro koho ta skladba je a pro koho už zase není.
protože on je to do určité míry takový rituál liturgický a co si budeme nalhávat, pokud se pokusíme se povznést nad dějiny hudby posledních 200 let a budeme do mnohem takového většího záběru tisíciletého, dvoutisíciletého a ještě více, tak byla hudba především vnímána jako rituál liturgický. Myslím to v tom ohledu, že zkrátka jsou dána nějaká závazná pravidla, která se respektují a jak tvůrce, tak hudebníci k těmto pravidlům přistupují s pokorou. Takto se mají věci dít. To byl přístup ve 20. století po nejvíce Igora Fjodoroviče Stravinského. A takto jsem to bral také já. Ten smysl a princip té skladby je, že tady se děje něco a my to nějakým způsobem zkoumáme, pozorujeme, každý si všimne něčeho jiného, ale vlastně to bohatství a ten smysl toho je, že celé dohromady to dává určitý smysl. Když přijdete do katedrály, tak taky kouknete více do detailu tam na to okno, tam na ten detail sloup žebrový, ale taky nejde velkou gotickou katedrálu přečíst celou najednou veškerou a mít ji v sobě. Vždycky je to nějaký kus nějakého detailu a princip je v tom, že tady se děje něco velkého, co třeba nejsme schopni dohlédnout. Mám-li zkusit říct, pro koho to bylo určeno, tak pro všechny. Bylo to určeno pro Brňáky, aby se podívali, kde byl hudební pavilon, když nechtěli poslouchat, a bylo to určeno pro posluchače, kteří se chtějí potkat s hudbou tady a teď, s místem, s environmentem, s prostorem, který je jim nabídnut, který je zvučící, znějící a který vlastně pracuje s tím místem, ve kterém funguje. To je možné udělat jak práci s přírodními zvuky, tak samozřejmě i určitou pomínkou třeba na ledě. To, že se tady mohli potkat vlastně mužský sbor, elektronika, hip-hop, punk, noise a další záležitosti, stejně tak se tady mohli potkat klidně různé generace. To, že někdo možná přišel na mužské sbory Smetanovi tak, a mohl být i překvapen, tak to není na škodu, to je jenom dobře, nechcou lidi překvapování. A hra, mám tolik ráda, jak nástroj.
si nejsám, hostý jsem s těmi sám, i v jiných nám, myslím penší práce nám, myslím penší práce a dojde kolem tebe, myslím a Right, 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 right
Tak jak třeba na koncerty jsou programy, kde třeba vysvětlují, což teda většinou není potřeba. Ale k tomuto bychom potřebovali nějaké vysvětlení, nějaký tek, nebo aby nám někdo to nějak přiblížil. Ne, to nebylo pro nás.